Nevím, čím to je, ty první dvě třetiny, hlavně ta první, prostě se nám nedaří. Nevím, jestli je to tím, že ve třetí třetině už nemáme co ztratit, tak začneme hrát trošku jinak a začneme hrát naši hru, kterou chceme hrát, jo, ale říkáme si to v kabině, bohužel se to zase opakovalo a jsme samozřejmě rádi, aspoň za ten bod, jo, kdyby jsme neměli nic, tak by to bylo horší, ale mrzí to, protože v závěru v té poslední třetině jsme mohli dát třetího góla, mohli jsme rozhodnout a získat tři body, ale bohužel podržel gólmana. Dva body pro ně. S náma to taky trošičku zamávalo, tady ty změny, taky jsme to nikdo nečekali, ale musíme se s tím jako tým vyrovnat a máme tady mladé kluky, kteří hrajou tuto soutěž poprvé a oni se s tím taky musí vyrovnat, musíme jim co nejvíc pomoct a myslím si, že nehráli špatně na to, že to byl jejich první zápas a měli tam taky nějaké šance a já myslím, že se budou zlepšovat a jak si to sedne, tak si myslím, že to mohlo být dobré. My máme teďka zápasy šňůru venku na východě a já si myslím, že tam bychom nějaké body mohli přinést s těmato soupeřama. Myslím si, že tento trip asi ukáže, jak na tom jsme a asi ho rozhodne.